Psal se rok 1903, rok, ve kterém byl v Přerově postaven výjimečný most. První železobetonový silniční most v Rakousko-Uhersku, postavený s využitím patentu francouzského stavebního inženýra Hennebicka Béton Armé Systém. Období stavby mostu, to je přelom 19. a 20. století, můžeme právem označit jako výjimečnou dobu. Je to období euforie a entuziasmu lidské tvořivosti, což se promítlo do vzniku mnoha nových odvětví a technologií. Je to doba převratných vynálezů ve všech oborech. Například v roce 1903, v době zahájení stavby mostu, byl uskutečněn první úspěšný pokus odeslání a přijetí telegrafické zprávy, která obletěla celý svět. V prosinci 1903, v době ukončení stavby mostu, uskutečnili svůj první let bratři Wrightové. V tomto období si stavitel François Hennebick dal patentovat nový způsob použití železobetonu. Hennebick Béton Armé Systém, lepší než kterýkoliv jiný. Na začátku 20. století se používání této nové techniky rozšířilo po celé Evropě. I když ještě nebyla přijata v akademických kruzích, praktici ji přivítali a dovedli si představit možnosti jejího uplatnění. V té době se projektanti konstrukcí ze železobetonu řídili spíše intuicí a zkušenostmi než výpočty. Ale zpět do Přerova do roku 1903. Na jaře 8. dubna rozhodl obecní výbor města o stavbě nového mostu a jak bude vidět z harmonogramu výstavby, vše probíhalo až neuvěřitelně rychle. Jeho stavba začala v červenci a pokračovala až do konce roku. 1. ledna 1904 byl most uveden do provozu. Za pouhých 5 měsíců a 10 dnů, což je naprosto úžasný termín vzhledem k tomu, že v té době mohli dělníci využívat jen minimum jednoduchých stavebních strojů a stále převládala ruční práce. Jednání pánů stavitelů se slavnou městskou radou dokládá písemná korespondence, jež krásně dokresluje dobu přelomu století. Ze stavby mostu se naštěstí dochovalo i mnoho úžasných fotografií. Jedna fotografie je však zcela výjimečná. Nejedná se o žádnou náhodnou momentku, nýbrž o pracně naaranžovanou fotografii. Jedinou pomocí při stavbě nového mostu byl parní stroj, který vyvíjel páru nejprve prochod parního bucharu, poté vodních čerpadel a nakonec poháněl míchačku na beton. O připravovaném fotografování svědčí nejen úsměvná dvojice s prknem, ale i svátečně vystrojená skupina chlapců, kteří by sem za normálního provozu jistě neměli povolen přístup. Vedle těžkého parního bucharu byly používány i 2 ruční buchary s obsluhou asi 12 mužů. Zcela stejné stroje používali ke stavbě mostů už staří Římané. 2 ze 4 původních dřevěných pilířů byly ponechány jako opora pomocných konstrukcí. Řeka Bečva byla vždy známá svým náhlým zvyšováním hladiny a stavbu nového mostu prověřila hned 3krát. V červenci hladina stoupla o 4,3 metru, v srpnu o 2,1 metru a v listopadu 1903 o 3,7 metru. V pozadí je vidět řadu zvědavých diváků, kteří ke sledování staveniště využívali provizorní most. Ten sloužil jen od července 1903 do ledna 1904, kdy byl rozebrán. Záhadný pán s deštníkem. Pokud to samozřejmě není někdo úplně jiný, může se jednat o městského stavebního inženýra pana Karla Černého nebo snad o některého z dvojice autorů mostu, inženýra Karla Herzána a Ludvíka Uhlíře. Hluboká nákladní pramice, která se zřejmě používala k odvozu zeminy při úpravách nábřeží. Kolejová dráha pro provoz těžkých nákladů. K hlubokým vozíkům byly přiděleny 4, k plochým 2 a náklad masivních fošen pro bednění obsluhuje 8 mužů. Nový most se stal architektonickou dominantou města, což se okamžitě projevilo mimo jiné v počtu vydávaných pohlednic. Množství variant si rychle získalo převahu nad jinými objekty ve městě a nechyběly ani žertovné nebo fantazijní verze.
Naštěstí se dochoval i krátký filmový záznam Tyršova mostu, a to ze zimy roku 1936. Most samozřejmě nemohl uniknout ani zájmu místních malířů a grafiků, například Miloše Suma, Jiřího Heřmana, Jožky Barucha, Antonína Kubáta, Augustina Mervarta a dalších. 22. června 1932 vyhověla městská rada v Přerově žádosti představitelů tělovýchovné jednoty Sokol a rozhodla se při příležitosti 100letého výročí narození zakladatele Sokola, doktora Miroslava Tyrše, pojmenovat železobetonový most v Přerově mostem Tyršovým. Slavnostní ceremoniál proběhl 17. září 1932, což dokumentují následující záběry. Význam místa ještě vzrostl po stavbě nové sokolovny, která byla dokončena v roce 1936. Ta se nakonec stala nejvýznamnější funkcionalistickou stavbou v Přerově a secesní Tyršův most ještě celých 9 let tvořil jak skutečný, tak symbolický přechod mezi dvěma břehy, dvěma sokolovnami i dvěma životními styly. Už od konce 20. let vznikaly architektonické návrhy na budovu nové sokolovny. Soutěž vyhrál návrh pražského architekta Karla Kajvajse. První práce na nové sokolovně v ulici Brabansko na pravém břehu Bečvy byly zahájeny v červnu 1935. Sokolovna byla slavnostně otevřena 13. září 1936. Vzorné soužití dvou vyhraněných stylů, dekorativní secese Tyršova mostu a strojového funkcionalismu nové sokolovny však netrvalo dlouho. Ukončila ho válka. 8. května 1945 byl most zničen ustupující německou armádou. Ráno explodovalo v šachtách pod chodníky Tyršova mostu 800 kg výbušnin. Výbuch byl tak silný, že sklenem mostu zbyly jen visící ocelové armatury, okna sokolovny zůstala kompletně zcela beze skel. Nepoškozeny zůstaly pilíře, některé pylony a kupodivu i křehká barokní socha svatého Jana Nepomuckého.